Dopravní podnik hlavního města Prahy zahájil opravu tramvajové trati na křižovatce ulice Lazarská a Spálená. Postupně budou vyměněny všechny kolejnice a pražce. Ty původní pocházejí z poslední rekonstrukce v roce 1994. Tehdy byla volena technologie poměrně subtilních železobetonových pražců, které se ukázaly jako ne zcela vhodné, proto je nahrazujeme pražci dřevěnými. Ty by měly na jedné z nejfrekventovanějších tramvajových tratí v Praze lépe a hlavně déle odolávat těžké váze tramvají. Opravy jsou rozděleny do tří etap. My se nacházíme právě ve druhé etapě, protože v noci na dnešek skončila první etapa, výměna části kolejové konstrukce od Lazarské ulice. Druhá etapa znamená výměnu části kolejové konstrukce směrem ke Karlovu náměstí a třetí etapa bude v sobě zahrnovat mimo jiné výměnu té poslední části, posledního vrcholu kolejového trojúhelníku směrem k Národnímu divadlu a na újezd. Celá druhá etapa skončí 16. listopadu, už od 8. listopadu, ale v rámci třetí etapy čeká Pražany uzavírka trasy od Národního divadla přes most Legií směrem na újezd. S probíhající druhou etapou oprav na křižovatce ulice Lazarská a Spálená jsou spojené také dopravní omezení a náhradní spoje. Z důvodu rekonstrukce tramvajové trati až do čtvrtka 8. listopadu obousměrně přerušen provoz tramvají v ulici Spálená, s tím, že dopravní podnik zavedl speciální tramvajové linky 32, 34 a 36. Náhradní autobusová doprava během této výluky není zavedena. Bližší dopravní informace o náhradních spojích mohou cestující najít na webu dopravního podniku. Až do 30. října budou k dispozici také informátoři v reflexních vestách, kteří cestujícím poradí v českém i anglickém jazyce. Kristýna Svobodová, Televize Praha.